Nejen USA, ale také Brazílie má své město, kde měl podle množství svědectví ztroskotat neznámý létající objekt, který, jak se později ukázalo, byl menší mimozemskou lodí. Na její palubě bylo několik neznámých tvorů, které brazilská armáda začala postupně odchytávat. Celá záhadná událost je velmi podobná té z amerického města Roosevelt a začala v noci ze dne 12. na 13. ledna roku 1996 ještě nad územím Aljašky. Právě zde zachytila radarová stanice protivzdušné obrany USA formací několika neidentifikovatelných létajících objektů, které se pohybovaly ve výši 18 km rychlostí více než 6000 km za hodinu. Jeden z létajících objektů však začal nad Arizonou náhle zpomalovat a ukázalo se, že jde o poruchu stroje a ne o přistávací manévr. Experti na Aljašce proto vypočítali, kde by tento neznámý létající objekt mohl havarovat. Ukázalo se, že to bude někde v blízkosti brazilského města Varginha a americké úřady proto ovšem informovali i brazilskou vládu i armádu. Brazilská armáda se okamžitě po přijetí této informace pokoušela havarovaný objekt najít. Události však po pár dnech nabyly rychlý spád a utajovaná armádní operace byla odhalena. Později se ukázalo, že z havarovaného objektu unikli i mimozemští tvorové, kterých se vyděsili místní obyvatelé. Od této události již uplynulo spoustu let, ale mnozí lidé o ní ještě nikdy neslyšeli. Celý incident je však v Brazílii velmi známý a existují svědci, kteří se tváří v tvář setkali s neznámými tvory, kteří unikli z havarované mimozemské lodi. Všechny informace se však snaží brazilská vláda spolu s armádou ututlat. Jaké jsou tedy přímé a nepřímé důkazy o tom, že u brazilského města Varginha opravdu ztroskotala mimozemská loď? Celá událost měla pokračování 20. ledna 1996, tedy 7 dní poté, co byla o havarovaném objektu informována brazilská armáda protivzdušnou obranou USA a podrobně ji popsal brazilský novinář Vittorio Pacaccini. V ranních hodinách dostal místní hasičský sbor zprávu, že několik dívek zahlédli v lese velmi podivné zvíře. Hasiči se tam okamžitě vydali a skutečně také odchytili tvora, humanoida, který velmi divně páchl. Po odchycení však zemřel a byl předán brazilské armádě. V dopoledních hodinách zahlédli podivného tvora i tři mladí lidé. 14-letá Valkyria Fatima Silva se svou 16-letou sestrou Lilianou. Podle jejich popisů byl tvor vysoký asi 1 metr, měl tmavohnědou pokožku, velké červené oči a na hlavě měl 3 podlouhé výrůstky. Jakmile je tvor spatřil, utekl. Na místě po něm zůstal nepříjemný zápach, který připomínal amoniak. Ve stejný den se však na policii obrátili další vyděšení lidé, kteří také viděli podivné tvory lovit po okolí města Varginha. Policie však nemohla zasahovat, protože vše převzala brazilská armáda. Záhadné události, které se vryly do paměti místních obyvatel, pokračovaly v ten samý den, ale ve večerních hodinách. Armáda totiž uzavřela a obsadila místní nemocnici a většina nemocničního personálu, ale i pacientů, muselo budovu opustit. Ti z pacientů, kteří museli v nemocnici zůstat, byli uzamčeni v nemocničních pokojích. Podle svědků pak před nemocnicí přijelo několik nákladních a osobních aut s neznámým obsahem
a muži s kufříky. Celý areál nemocnice byl uzavřen na téměř celé dva dny. Později vyšlo najevo díky synovi jednoho z doktorů, který zůstal v nemocnici, že jeho otec na operačním sále pod dohledem armády pitval neznámého humanoidního tvora, který odporně páchl. Armáda po pitvě všechno zařízení z operačního sálu odvezla. Novinář Vittorio Pacaccini zjistil, že jednoho mimozemšťana odchytila policie živého, ale později se to podepsalo pod smrt mladého policisty, o čemž svědčí policejní záznamy. Policie dostala hlášení, že na kraji lesa se nachází nějaký neznámý tvor. Jelikož místo už bylo mimo oblast, kterou uzavřela armáda, přišli k místu policisté. Tvora se jim podařilo nalézt i obklíčit, ale ten jim přeskočil přes hlavy a vběhl do otevřeného policejního auta. Jeden z policistů však nechtěl střílet a mimozemšťana přímo v autě odchytil. Mladý policista však potom o několik dní onemocněl neznámou chorobou, kdy si přestal cítit ruce i nohy, ztratil chuť k jídlu, měl vysoké teploty a jeho kůže svialověla. Doktorům se ho už nepodařilo zachránit a podle nich ho zabil nějaký neznámý mikroorganismus. Podobně zřejmě skončil i odchycený mimozemšťan, jehož právě tento policista chytil. Celé okolí města Virginia bylo po těchto událostech na několik měsíců uzavřené a více svědků potvrdilo, že během tohoto období odsud odjelo několik nákladních plně naložených aut. Obyvatelům města Virginia bylo doporučeno, aby o tomto incidentu mlčeli a nezmiňovali se o tom žádným médiím. Navzdory tomu zákazu však informace unikly a později je zveřejnil brazilský novinář Vittorio Pacaccini. Pokud dnes turisté zavítají do města Virginia, téměř na každém kroku uvidí různá umělecká díla v podobě létajících talířů nebo mimozemských postav, které připomínají událost z roku 1996, o které se svět neměl nikdy dozvědět.